Státní vlak Eurocity číslo 282 Metropolitan Slovenská Strela linky X3 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 7 hodin 42 minuty odjede od druhého nástupiště z druhé koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 846 Slezan, linky R8 společnosti České dráhy ze směru Bohumín. Pravidelný příjezd 7 hodin 50 minut přijede ke druhému nástupišti na kolej 2A. Vlak dále pokračuje ve směru Brno-Královo pole. Pravidelný odjezd 7 hodin 50 minut. Stanice Brno-Židenice. Rychlík číslo 846 Slezan, linky R8 společnosti České dráhy ze směru Bohumín. Pravidelný příjezd 7 hodin 50 minut přijel ke druhému nástupišti na kolej 2A. Vlak dále pokračuje ve směru Brno-Královo pole. Pravidelný odjezd 7 hodin 50 minut. Rychlík číslo 846 Slezan, linky R8 společnosti České dráhy ve směru Brno-Královo pole. Pravidelný odjezd 7 hodin 50 minut. Odjede od druhého nástupiště z koleje 2A. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 4903 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Žďár nad Sázavou. Pravidelný příjezd 8 hodin 0 minut přijede ke třetímu nástupišti na koleji 1A. Vlak dále pokračuje ve směru Brno-Dolní nádraží a Branovice. Pravidelný odjezd 8 hodin 0 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4906 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Branovice, pravidelný příjezd 7 hodin 55 minut, přijede ke druhému nástupišti na kolej 2A. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov až Žďár nad Sázavou, pravidelný odjezd 7 hodin 56 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4708 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Březová nad Svitavou, pravidelný odjezd 8 hodin 5 minut bude přistaven ke druhému nástupišti na druhou kolej. Stanice Brno-Židenice. Osobní vlak číslo 4903 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Žďár nad Sázavou. Pravidelný příjezd 8 hodin 0 minut přijel ke třetímu nástupišti na koleji 1A. Vlak dále pokračuje ve směru Brno-Dolní nádraží a Branovice. Pravidelný odjezd 8 hodin 0 minut. Osobní vlak číslo 4903 linky S3 společnosti České dráhy ve směru Brno-Dolní nádraží a Branovice. Pravidelný odjezd 8 hodin 0 minut odjede od třetího nástupiště z koleje 1A. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4708 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Březová nad Svitavou odjede od druhého nástupiště z druhé koleje. Pravidelný odjezd 8 hodin 5 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4708 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Březová nad Svitavou. Pravidelný odjezd 8 hodin 5 minut
Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4108 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Nesovice pravidelný příjezd 8 hodin 9 minut přijede prvnímu nástupišti. Vlak se jízdu končí. Stanice Brno-Židenice. Spěšný vlak číslo 1643 Hostín, linky R8 společnosti České dráhy ze směru Brno-Královo pole. Pravidelný příjezd 8 hodin 4 minuty přijde ke třetímu nástupišti na koleji 1A. Vlak dále pokračuje ve směru Kroměříž, Valašské Meziříčí a Frenštát pod Radhoštěm. Pravidelný odjezd 8 hodin 6 minut. Spěšný vlak číslo 1643 Hostín, linky R8 společnosti České dráhy ve směru Kroměříž, Valašské Meziříčí a Frenštát pod Radhoštěm odjede od třetího nástupiště z koleje 1A. Pravidelný odjezd 8 hodin 6 minut. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1436 Bernstein, linky S3 společnosti České dráhy ze směru Brno-Dolní Nádraží, pravidelný příjezd 8 hodin 6 minut přijede ke druhému nástupišti na kolej 2A. Vlak dále pokračuje ve směru Nové Město na Moravě až Drážďan nad Sázavou, pravidelný odjezd 8 hodin 11 minut. Spěšný vlak číslo 1436 Karlštejn, linky S3 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě a Drážďan nad Sázavou odjede od druhého nástupiště z koleje 2A. Pravidelný odjezd 8 hodin 11 minut. Spěšný vlak číslo 1436 Karlštejn, linky S3 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě až Drážďan nad Sázavou. Pravidelný odjezd 8 hodin 11 minut. Odjede od druhého nástupiště z koleje 2A. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Mezistátní vlak RJ číslo 1030 společnosti RadioJet ze směru Wien-Hartwalno. Pravidelný příjezd 8 hodin 12 minut přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 8 hodin 13 minut. Ladies and gentlemen, the international train RJ number 1030 of the RadioJet company from Hauptbahnhof scheduled arrival at age 12 a.m. approaching platform 2, track number 2. The train goes on to Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží scheduled departure at age 13 a.m. Osobní vlak číslo 4111 linky S6 společnosti České dráhy ve směru Veselí nad Moravou a Uherské Hradiště. Pravidelný odjezd 8 hodin 20 minut bude přistání k prvnímu nástupišti. Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan linky X3 společnosti České dráhy ze směru Praha v nádraží. Pravidelný příjezd 8 hodin 16 minut přijede ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno-Dolní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice a Budapešť Jugati Pája Udvar. Pravidelný odjezd 8 hodin 16 minut.
Ladies and gentlemen, the international EuroCity train number 273, Metropolitan line EX3 of the company České dráhy from Praha hlavní nádraží, scheduled arrival at 8:16 a.m. is approaching platform 3, track number 1. The train goes on to Brno, Nový nádraží, Břeclav, Bratislava, hlavná stanica, and Budapest, Nugati, Fajanová, scheduled departure at 8:16 a.m.